stran. Máme tu další video a to nákupy za prosinec, i když to jsou spíš nákupy a Vánoce, protože já to spojím tak dohromady, co prostě jsem, co se mi sešlo prostě v tom měsíci, takže v tom budou i dárky. A jdeme na to, protože ono toho je docela hodně. Nebo hodně. Já nejsem zase tak náročný, takže jsem k Vánocům nic nechtěl. Já jsem chtěl pouze jednu věc jenom, kterou jsem dostal a tu vám ukážu. Začnu s kosmetikou na vlasy a to jsem teda dostal, nebo to jsem si vlastně pořídil. Tady ten dětský šampon od Mixy. Je to micelární šampon, vidíte, že už ubylo. A je fakt hodně příjemný, je toho 200 ml, 250 ml. A úplně voní jako takový ty dětský, typický dětský prostě věci, prostě nebo takhle ta tělová péče. A mě docela zaujalo právě, že je micelární, že i jakoby jemně čistí. A speciální složení obsahující micely zbaví vlásky nečistot bez potřeby drhnutí. A musím říct, že je fakt super a že mi vyhovuje, že fakt ty vlasy jemně vyčistí a oni jsou ty vlasy potom takový jakoby hepčí. Hepčí. To je, kdybych příkal hepčí. A určitě obsahuje teda nějaký silikony, to většinou obsahují prostě úplně všechny šampony, nějakým ale minimálním množství. Taky tady ten nesmívatelný kondicionér dvoufázový nebo dvousložkový oddav. Já jsem se docela davu hodně bránil, protože já jsem tenkrát viděl reklamu, že prostě kdo kupuje dav, tak zabijí vlastně v deštných pralesech opice, kvůli tomu, že se tam těží vlastně to dřevo a ty suroviny na to. A tak já říkám, no tak teda DAF nebudu je v tom podporovat, ale teda jsem se přemluvil, koupil jsem si teda jeden tady ten výrobek a je to vlastně, je to takhle dvousložkový. Vy to jenom takhle promícháte, vlastně vznikne vám taková bílá emulze a normálně to nastříkáte, má to takhle pumpičku ve spray klasický a vy to nastříkáte prostě na vlhký nebo suchý vlasy, jak chcete a pak prostě rozčešete a hrozně hezky teda to voní, hrozně taková jakoby jemná parfumace, taková ta úplně krémová. Další věc na tělo, tak to jsem dostal od Oriflame z jejich řady Swedish Spa a je to takhle sprchová pěna. Je to vlastně chladivá sprchová pěna s komplexem Hydra Care Plus. A víc tady asi toho o tom nepíšou. Prostě jednoduše nastříkáte, dáte si to na pokožku, že jo, a opláchnete. Ještě jsem to teda neskoušel, tak jsem na to zvědavej, jaký to bude, protože takhle jsem viděl poprvé nějakou takovouhle jakoby pěnu sprchovou, tak uvidíme, jak to bude vypadat vůbec v reálu. Další věc, kterou tu mám, tak mám deodorant, je to vlastně tuhý deodorant, je to novinka od Essence a je to z aloe vera a výtažky i čajovníky, z čajovníku, to je z aloe vera, z čajovníku, tak aloe vera, je to unisexová vůně, a je to klasický, takhle tuhej. Není to úplně takový ten bílý, on je takový poloprůhledný, takže nedělá ty bílé fleky na oblečení, takže zatím super. Tak, další věc, která tu je, tak ta, teda na tu jsem čekal strašně dlouho, asi od července, a to je z eBay, a to je tady ten štětec. Je to vlastně napodobení na Real Techniques a je fakt je úplně heboučkej, úplně takový plišovej na pudr. A zatím jsem s ním teda spokojený, nevypadla ani jedna štětina, je fakt hebkej a za ty peníze, prostě asi 70 korun stál, tak to je úplně zadarmo. Další věc, se přesuneme na pleť teďkon a to tu mám, jsem dostal takhle 100% růžovou vodu, je to vlastně spray, jakoby pleťovej spray, je to od Purity Vision a oni třeba dělají takový ty bio výrobky a mají třeba i kokosový olej v DM-ku a je to regenerační a vitalizující péče pro všechny typy pleti. Dá se to použít i jako fixátor make-upu
Ale já to na to nepoužívám, já to používám normálně, když se chci prostě osvěžit, nebo třeba ráno i třeba večer před tím, než si nanesu krém, samozřejmě na vyčištěnou pleť, tak než si nanesu krém, tak si nastříkám tady tu vodu a ona je fakt taková, že probudí. Je teda hodně voní po těch růžích, takže kdo jakoby nemusí ty růže, tak jako nevím, jestli to pro něj bude. Mě teda růže taky třeba moc nevoněj, ale není to nic hroznýho, co bych nedokázal přežít. Líbí se mi hrozně to balení, že to je normálně ve skle. A ono je to i takový těžký. A pá to ještě jednou takhle. Stojí to teda asi 200. A což je docela hodně na to, že to je jenom voda vlastně. Ale je to 100% voda. Nebo obsahuje 100% růžovou vodu. Rosa Damascena Milflower Extract. A výborná na čištění, osvěžení pleti či fixaci make-upu, vyrovnává pH, hydratuje a zpevňuje pleť, omezuje vznik vrásek, ideální jako regenerující obklad na oči, urychluje hojení drobných poškození pleti. No jak říkám, no, hrozně příjemná a já si i několikrát během dne třeba si to aplikuju vlastně na tu pleť. Krém od Alverde, takhle krabička. Je to vlastně hydratační 24-hodinová hydratace a je to hydratace a je to krémovo-gelový krém. Je to z výtažky z nějakých řas, mám pocit. Hydratační krémový gel s mořskými řasami pro normální a smíšenou pleť. Je takhle vypadá vlastně to balení samotný, je to takhle v tubě. A je to takový, jak když bych vám to ukázal, ono je to fakt takhle jako se to táhne, vidíte to? Jo. Že to je vlastně a hrozně teda příjemný, docela mě to překvapilo. Příjemně i voní, hrozně tak jakoby svěže a hydratuje i tu pleť a není vůbec těžký, protože vlastně je to ten gel krém, takže není hutný jako nějaký krémy. Já ho spíš teda používám i třeba na, no on je to denní i noční krém, já ho používám jak kdy, no, ale když je velká zima venku, třeba minus, tak ho nepoužívám moc na den kvůli té hydrataci, protože přece jenom on není tak hutný. A bojím se, aby vlastně ta pleť jakoby neomrzla po tom krému. Takže spíš třeba i na noc. Mám takový tři vzorečky a to je vlastně, protože my jsme 26. prosince měli doma vánoční večírek, kde se sešlo prostě pár přátel a vždycky si dáváme po stromeček, každý má dát prostě třeba něco do 50 korun nebo prostě nějaký malý dáreček, ne nic extra drahýho, pak se losuje a vyměňujeme si to. A my jsme si vylosovali tady takovýhle tři krémíky a jeden sprchový gel, vlastně dva krémy a sprchový gel, je to takhle od značky Matisse Paris. Vlastně tuhle tu značku prodává drogérie Fan Parfumerie, nebo Parfumerie, Fan Parfumerie je to drogérie. A jeden je tady ten černý, tak ten je s kaviárovým extraktem a ten je vypadá, jo, ten vypadá takhle, takový 5 ml prostě vzorečky, ale musím říct, že je teda hrozně příjemný. Je to denní krém a je to vlastně i na oživení pleti, na projasnění pleti a fakt příjemný a fakt i hydratuje. Ale když jsem se koukal na internet, kolik stojí plný balení, tak jako bych to nešel, protože stojí asi 3000 a to je jako podle mě šíleně předražený. Pak další, to je takhle, taky takhle stejný balení, malinký, 5 ml krabička vypadá takhle. Je to vlastně francouzská značka, která má asi 74 letou tradici a tenhle ten je s perlovým extraktem, nebo s extraktem z perel z Tahiti, kalciem a ještě nějakými esenciálními oleji nebo něco takového, ale ten je pro 60+, takže ten jako asi používat nebudu, možná ho vyzkouším, jenom jak je hodnej. Tak, a pak ještě od Matisse takhle sprchový gel, takhle, to je 15 ml vzoreček a je takový jako příjemný, takový, je to v nějaký vůni Bain Marine a každopádně plnou cenu bych za to vůbec absolutně nikdy nedal, protože sprchový gel tady od toho Matisse Paris stojí 800, což je úplná darda, úplně prostě to je pro mě nepředstavitelný dát 800 za sprcháč. No, to
si radši jich koupím, to jich mám 10, možná 20 od Bali třeba, nebo od Dermakolu, že jo? No hrůza. Tak, to by bylo z pleťovky všechno, ještě tu mám jednu věc, nebo dvě věci z dekorativky. Z dekorativky tu mám nový pěnový make-up od Avonu, je to takhle ten Avon Lux. Hrozně krásný balení, teda úplně luxusní, co se mi strašně líbí, vypadá teda takhle. Je fakt takový příjemný, a když vám to ukážu, nevím, jestli uvidíte, je to teda v odstínu Nature Glamour. A možná asi nic nevidíte, mám ho tady. On je teda poměrně takový tmavší, je trošku do oranžova, ale je hrozně příjemný na té pleti a když jsem ho zkoušel, tak vůbec není třeba dávat, prostě ho zapudrovávat, protože on udělá sametově hebký a vlastně pudrový finish. Takže super. Není sice úplně extrémně krycí, ale na to sjednocení toho tónu té pleti úplně bohatě stačí a vypadá alespoň přirozeně a není prostě maska z toho. A to balení fakt musím pochválit, to se Avonu fakt strašně povedlo, fakt to vypadá luxusně hezký. Tak a poslední věc, kterou tu mám z dekorativky, tak je právě ten dárek, který jsem chtěl. A to je tahle ta velká paletka 120 stínů, je to teda no-name paletka, je to z eBay a vypadá teda úplně luxusně. Jo, oni teda ty stíny jsou takový maličkatý, já vám to takhle rozdělím, protože oni to jsou takhle jakoby dvě platíčka, které si takhle dáte do toho. Jo, a vypadají teda takhle. Fakt pěkný. Jsou tam úplně všechny barvy. A i ta pigmentace je úplně prostě nádherná. Já jsem dával na Instagram i swatche na ruku, akorát pár stínů, že přes 120 stínů, kdybych si měl dát na ruku, tak to se mi tam absolutně nevíde, měl bych to asi po celém těle. A když vám namátkově prostě ukážu takhle jenom, jak vypadá je třeba, já nevím, zelená, pak třeba tady nějaká modrá, a pak třeba fialová, tak a nějaká taková tyrkysová, tak jako posuďte sami. To je prostě jako nádhera, jo. Jsou to hebký takový, sice trošku prášej, ale to vůbec nevadí. A jsou matný, nebo takhle, některý jsou matný a některý jsou s takovým jemným šimrem, ale fakt jemným, že nejsou úplně nějak extrémně třpitivý. A prostě no to je úplně nádhera, já jsem s tím strašně spokojený, ještě vám je takhle ukážu úplně zblízka. No prostě paráda, co říct. A hlavně je i dobrý to, že to je vlastně rozdělený, že když budete používat prostě jenom jednu, můžete si takhle vzít vlastně jenom tady to platíčko a používat to tady z toho platíčka. Tak. Takže to je dárek vlastně, který jsem chtěl tady ten. A pak ještě jeden dárek jsme dostali, který jsme teda vůbec nečekli a to vám ukážu jenom takovou krabici, protože ono to je docela velký a nevím, jak to tady dá. A to je tady ten parní mop. Je to takhle. Parní mop na podlahy. Vlastně dá se tady ta část se dá i jakoby odejmout a můžete to mít jakoby do ruky. Můžete s tím i čistit snad okna, já nevím. Spáry s tím můžete čistit. A máte to normálně jako mop, když tam nasadíte tady tu trubku. Jo, jsou k tomu i různý nástavce, vlastně tady i takhle ze strany je to ukázaný, jo, můžete s tím čistit disky od kol, u auta, prostě všechno možný, no. Má to docela velký využití a funguje to perfektně, teda už jsme to zkoušeli. A jako super, teda nepoužívají se tam vlastně žádný chemický přípravky, takže vy tam prostě nalijete do té nádržky jenom vodu a to je všechno a čistíte. A vlastně ta nádržka, když je plná, tak to vystačí na 20 minut čištění, než musíte jakoby doplnit znovu tu nádržku. Tak a ještě tu mám jednu věc a to bylo náhodou, protože včera jsem se šel podívat k nám vlastně do toho obchodního centra Pivovar a tam jsem našel úplně takhle obří šálu. Takhle, ona je taková tmavě modrá, taková pletená v gateu za 48 korun jenom. Tak to je úplně paráda, je fakt obrovská, takhle když
sírám takhle na to, tak vidíte, jak je velká prostě, jo, a fakt hře, a za 48 korun, no neberte to, prostě tam nemůžete nechat, jo. Tak, a to je všechno vlastně z nákupů, nebo takhle i z dárku z Vánoc, který jsem vám chtěl ukázat za prosinec, a já se budu určitě těšit u dalšího videa. Můžete mě sledovat na Instagramu, na Facebooku. Pokud se vám tohle video líbilo, tak dejte like, určitě mě odebírejte, budu velmi rád za odběr. No a co jiného říct? To je asi všechno. A já se těším, až se uvidíme u dalšího videa. Tak jo, čau.